Doufám, že se vám, ahoj, doufám, že se vám dnešní video bude líbit a jestli jo, tak jsem ráda, budu ráda moc. Lolo, Fifi, ano, ano, tak třeba pojedeme na nákup, ne, to bude, nebo na výlet, a nebo pojedeme jenom takovou objížďku, ne, tak jo, jedu do auta, teď, tak jedu do auta, jo, jasně, a já se sednu sem. A já budu zase řídit, že jo. Jako vždycky. Zavřete za sebou. A jedem. A, o, já vypadám za... A jedem na vypadá silnice. Ha, to jsou teda blbci, co to tady postavili. Konečně. Tak jdeme na oběd. Ještě pavé. Jeee, konečně, to byla cesta hrozná. Ho, až se mi z toho motá hlava. Musím zavřít. Čk, čk. A jdeme do restaurace. Tak jo, tak už jsme tady. A tak si něco objednáme. Číšníku! Ano, paní, co byste si přála? Tak já bych si třeba přála rybu a nějak to pití. Dobře, paní, a co byste si přála, slečno? Já bych si přála kostičku a taky pití. A vy, slečno? Já bych si přála jablíčka a taky nějaký to pití. Ale aby to byla nějaká velká konvice s čajem. Ano, paní. Za chvilku se to přinese, ano? Trvá to asi 10 minut. Dobře, souhlasím. Jasně. Musím to připravit pro ní. Tohle. Tu slečnu krásnou. Tohle pro tuhle. Pro tuhle, pro tuhle. A to pro tu krásnou slečnu. Tak tady to máte, slečno. Děkuji. Tady to máte vy, paní. Vy to máte vy, paní. Že vy jste si přijala rybičku, vyslečno, vy jste si přijala tajto, a to si musíte dát na zem, to jste si přijala tajto. No tak tajto. Jestli vám to bude stačit, tak si jestli vám to nebude stačit, tak si zavolejte klidně, my vám ještě něco přineseme a na konci to zaplatíte, ano? Ano. Tak pak zavolejte. No, tak nevím, co nám připravil, ale snad to bude dobrý. No, to je dobrý. Je, to je bezkostné, to je kapr. Mňam. Mě říká slečno. To je nemožný. Já, ta kost je výborná, s mašličkou. Jakože s mašličkou. To nejkrásnější pití a nejdobřejší mňam. To je nemožný, to jsem strašně ráda. Já to tady všechno bořím. Je, to je strašný. Promiň. Já tady je horkej a jablíčka. Ty jsou dobrý, ty jsou dneska kopalaný. Ty jsou super. Až se mi z toho zatočil fata, zkoukejte. Ty jsou tak úžasný. Já musím mu poděkovat. Pane, a na co byste si přála? Že nestačí vám to? Jo, stačí, ale ten kapr je nemožně výborný. A moje dcera říká, že jste krásné. A že jí říkáte prý slečno. No, to nevadí. Nevadí, ne? No, nevadí, ono se jí to líbí. A je to dobrý to jídlo? Jasně, to je moc dobrý. Ten kapr vykostěvaný. Ta koz s mašličkou. Ha, a ty jabka čerstvě kupovaný. Ty jsou normálně. Ona se z toho zbláznila, až se jí zatočil. Vocas, chcete to ukázat? No, tak jestli to nevadí, tak jo. Lolo? Ano, mami? Ukaž panu Číšníkovi, jak máš zatočený voces z těch dobrých jablek. Ano, pane Číšníku, tady mám zatočený voces.
Cože? Ty jsou tak dobrý? To je super. No tak takhle mám zatočený ten ocas. Cože? Vám tak ty jablíčka tak chutnají? No strašně, jsou vynikající. Ještě oranžová barva, tu miluju. To normálně, to je nejlepší barva na světě. Já jsem mamě říkala, ať mě nabarví na oranžovo, ale nešlo to, protože to bych byla hnusná. No tak jo. Hej, co se tady dělá? Ahoj. Něco ti nechutná nebo co? Jo, chutná mi ta kostička s tou masličkou, to je normálně výborná. Fakt, tak to se mi rád jako. A byla jsi s ní nadšená? Tak já ještě. Jo, byla moc dobrá. A jsem se z toho Cože, co se ti stalo? No to nic, to se mi někdy stává. A těloka, kde jsi? A promiň. Paní! Co se děje? Něco se stalo s mojí dcerou? Ano, ona se rozkočila takhle. Strašný. Já jsem jí řekl, že jako jestli to chutná a ona se rozkočila normálně. Ona jí spěchá tělo jako nějakám tam a vůbec nevím, co se s ní stalo. Čau, ahoj. Ahoj. Normálně tělo běhá tam a sem, zpátky a tam, jako to normální, není normální. Musíme jí to nasadit. Co je nemožný. No, jestli se na to kouká kamera, tak se musíte zbláznit. To je strašný. Nevím, co s ní budeme dělat, madam. No to já taky nevím, budeme jít do nějaký nemocnice, nevím. Haha, teď to byla sranda. A mě nejde nasadit tělo. Já jsem si z vás dělala srandu, haha. Je, tak to se mi ulevilo. No to je dobře. Je, tak já jsem tak rád. Tak já se jdu zase sednout, můžete si povídat. Co se ti nejvíc na té naší restauraci líbí? Ty. No, a tobě na té restauraci? Ty. No a kolik procent bys dala mojemu jídlu? A kolik jde nejvíc? Třeba, já si vymyslím, jo? 4 000. Tak já říkám 3999. Fakt? A co to je 1%? Jenomže ta kost... No prostě, teda, no 4 000 mi chutná. Výborná. Já jsem tě namlátila. Co se ti stalo? Nic se nestalo? Nemáš zlomenou nohu? Ne, nemáš, dobrý. No a kolik je vlastně? No, mě asi... Jo, mě je 25. Cože? Vy kecáš, že jo? Ne, nekecám. A kolik to tobě? Hele, nedělej si srandu, mě je taky 25, jo? A na jaký jsi škole? Jú, nejsi ty ta, co byla se mnou ve školce a vždycky byla tak chytrá? A nejsi ty ten, co vždycky byl taky chytrý a měl dobrý známky? Je, ty mě znáš, já tebe taky. Že jo, Lolo, že mě znáš? Jasně! Jasně, seba ne. Cože, já si tě pamatuju, já tebe taky, to je super, au. Jo, a to tvoje ségra, nemenuje se náhodou Fifi? Jasně, ty ji taky znáš? Ano, já ji znám, protože se mnou chodila první třídu. A ty jsi taky chodila, a jo, Fifi taky chodila. No to není možný. A tvojí mamu jsem taky to viděl, nemenuje se náhodou Linda? Jo, jmenuje, ty znáš? Vlastně jo, no, teď jsme u sebe byli, no. No jasně, no, to bylo super, jak jsme tam skákali po té posteli. Always.
To bylo fakt super. To bylo super. Tak doufáme, že se vám dnešní video líbilo. Au. A jestli jo, tak je dobře a najdete mě další video na YouTube.